Čau, to je tady Katy. A Andy. A nyní Sledujete naše první lesní video. Jistě víte, že se blíží Valentín. A právě o něm jsme se rozhodli mluvit. Jelikož je to svátek lásky, Zajděte si třeba do restaurace, do kina, na procházku, do obchodu se zvířaty, ke krmelci číslo 1, na poštu, počkej, na skládku, po jabku, míč, stojánek, oblečení, šperky, kytičku. Ale když jste sami, nevadí. máte rodinu, přátelé. Zvířátka. Někdy ty zvířata jsou až moc přátelští. A někdy úplně nejvíc. Opravdu nesmíte a užijte si Valentín. No, díky za sledování a u videa. Čau. No, tak se zase uvidíme u dalšího videa. Díky za sledování. Pokud se vám to líbilo, dejte like anebo odběr a pokud ne, tak jděte pryč. Čau.